takovou tu nepříjemnou ženskou, která vždycky do všeho kecala. Tak jsme takhle před 15 lety s Bohouškem složili písničku a jmenuje se to Ženský Keci. A je to
na servírka. Máte to pivo? Jo. To je další hodně plzeňská písnička, ale Tesco Pangeřic je víc plzeňský. Ta čupka se mohla přestěhovat, že jo, to Tesco ne. Jo, to dělá s Lidl Punkem, bo. S Lidlem. Co bude? Jo, pivo! Ne. Už taky ne. Patroš. Ne. Jak se jmenuje naše druhý CDčko? Život. Život je punk. Jo, to je znalez, ano. Ten může jít do AZ kvízu, hele, sletu. To tam určitě dají to. Takže přátelé, když si myslíte, jaký máte super život, stará dobrá, práce dobrá, děcka fajné, tak se vám to může jednoho dne takhle sklonit. Jo! Akorát, vole! Hlavně prosím vás, vylámejte zuby, trupy, testové vody a pak pokoj. A no a prostě pak říkáte, že život je punk! Asi jak tak. Asi jak tak. Asi jak tak.